Jani, před 4 měsíci jsme se vůbec neznali. 2 obyčejní holky, které se v podstatě seznámily díky Facebooku. Mm-hmm. Dnes po 4 měsících coachingu a vedení ty na pozici stříbrné ředitelky s krásným platem. Proč ty a Tyjande, jak ses k tomu dostala? Tak ta cesta k Tyjande u mě byla od vlastně jiného podnikání. Já jsem byla OSVČ několik let a protože ta práce byla těžko skloubitelná s rodinou, tak jsem hledala nějakou jednodušší cestu, jak se vlastně dostat k té finanční nezávislosti a přitom prostě krásně kloubit tu péči o ty děti. Mm-hmm. A Tyjande mi tady to prostě nabídlo a tak jsem do toho prostě jednoduše šla. My jsme se vlastně spojili na Facebooku a tam jsme si nastavili potom nějaký ten koučovací plán a já už jsem potom jednoduše dělala to, co ty jsi mi řekla. Mm-hmm. A tak nějak jsme k tomu došli. Mně se na Tyjande hodně líbí to, že ta cesta je velmi jednoduchá, že vlastně já jsem taky v životě několikrát podnikala, vždycky k podnikání potřebuju prostory, potřebuju kapitál, tady jsem vlastně začala z nuly s notebookem na gauči a jenom jsem dělala ty věci, které už byly vymyšlené. Mám výbornou líderku a koučku, která mě taky v podstatě jenom říkala to, co mám dělat a ten úspěch se velmi brzy dostavil. Takže za mě je to o tom, že nemusíme nic vymýšlet, děláme velmi jednoduché věci, které jdou spojit, jak se zaměstnáním, jo, že moje práce spočívala v tom, že jsem byla zaměstnaná a třeba hodinku denně jsem pracovala na Facebooku, samozřejmě potom se to jakoby rozšiřovalo, ale po večerech jsme se spojili, řekli jsme si jasný akční kroky, co budeme dělat a ta cesta se nám tak nějak povedla. I já, i ty scháníme do týmu šikovný holky, protože já řeknu na rovinu, že já bych každé ženě ráda dopřála to, co jsme, to, co zažíváme my, to, co se podařilo nám a dopřála bych to úplně každé. Co taková holka musí umět nebo musí chtít? Jak to je s tím tak začátkem? Určitě to musí být podle mě člověk, který právě má tu otevřenou hlavu, který se rád učí ty nové věci, který má rád třeba i Facebook nebo obecně má rád komunikaci s lidmi. Ale taky bych chtěla říct, že určitě všechno se dá naučit, že pokud si člověk myslí, že třeba na to nemá nějaké schopnosti, že se toho bude muset spoustu naučit, tak určitě to tak je, ale všechno se dá dohnat. A mně se na té práci moc líbí to, že pracuji se ženami víceméně a hodně mě to obohacuje, protože ty ženy si plní své sny, třeba poprvé jedou na dovolenou k moři nebo si něco koupí, zvýší svoji životní úroveň. A je to nejenom pro holky, které jsou na mateřské, je to pro lidi, kteří si chtějí přivydělat ke svému platu. Takže my vás zdravíme a pokud jsou tady ženy, které mají jenom chuť, aspoň malou, něco změnit, tak určitě se ozvěte Janči anebo mě a těšíme se na vás.